Takže čau čau, já tě vítám u dalšího videa a dnes to bude z Robloxu a nejsem tu sám, jsem tu s bráchou, čus! Čau! A dnes, jak můžete už vidět, budeme hrát Doors. Tak jo, a my se vidíme ve hře. Takže jo, už jsme ve hře, jsme tu, jo, a pokud byste někdo náhodou neznal tuhle hru, tak je to o tom, že vlastně musíte hledat klíče a dostat se co nejdál, co to jde, vlastně, a vlastně nesmíte přitom umřít. Jo, tady jsou různé strašidla a tak, ale věřím, že to všichni budete znát. Takže je to známá hra pro Robloxu a taky dost hraná hra. Teď právě třeba tady rozkoumáme nějakou, no, a tady už jsou další dveře. Já už jdu dál. Vidíte, teď jsem tady našel třeba zlato. To tady můžeme najít různě v šuplíkách třeba. A i nějakou baterku a tak, protože některých pak... Já, našel jsem zapalovač. Jako ven, hlavně. Protože pak v některých místnostech je třeba tma. A protože se tam posvítili. Zapalováč, baterka a tak se hodí. Jsme tady trošku... No. Dál do dveří, už jsem v šestce. V kterých jsi ty teď? Tam jsem tam myslím vylutil všechny ty šuplíky, takže tam asi ani nemusíš vylutit, si myslím. Teď jsem tady našel čestku, ale tam musí být klíč asi, a já nevím, jak bych má být. Tady v těch dveřích je čestka. Takže jdeme dále. Není tam ten klíč? No to potřebuješ takové šperhanty. Dál, zatím jsme nepotkali žádné strašidlo, co by se dobře, a jo. Na tohoto se nesmíme dívat, jinak by to dávalo damage. Jo. My jsme ho teda přešli úspěšně. Tady jsou jedenácté. Dobrý. Ale nemám na to prší. Dává takovou strašidelnou. Zatím se dole v komentářích můžete do jakých dveří se dostaneme. Jo, už jsme v 15. tak si můžete typnout. Tu věcičku. A do skříně. Si?
A peníz. Vyťukáme si na psacím stroji. Musíš se dívat. Neprobliklo. Počkej, tady je... To se mi nelíbí, tato podlouhlá místnost. Tak musíš utíkat tam, kde bude svítit takové světlo. A budeš se muset tady přikrčit. Aj doprava, aj doleva. Doprava, aj doleva se mě. Teda aj doprava se mě podívá. Ale dobrý, to už dáš si. No, ne. Sajk, já jsem nevěděl, že mě tam zubě. Tak jsem skončil, no. Takže... Pokud jste typovali 44. dveře, tak jste to měli správně. Jo. Tak jo, to bylo pro tohle video asi vše.
Děkuji, že jste se dívali a uvidíme se zase příště a my s bráchou se s vámi loučíme. Zatím, šusík! Čau!